téhle sezóně se vysílá anime se jménem, které by šlo přeložit jako mladému prasákovi se nezdá o spolužačce v králičím kostýmku. A když jsem viděl plakát s polonahou středoškolačkou, přišla mě i jakákoliv chuť pustit si první díl. Myslel jsem prostě, že to bude další řadová uchylárna a kdyby mě lákalo na něco podobného se kouknout, dávno už bych si pustil High School DxD. Ne, že bych něco proti podobným seriálům měl, ale zvlášť ke konci roku se vždycky snažím najít akorát ty nejvýjimečnější kousky, aby bych měl při finální topce jistotu, že jsem viděl opravdu všechno důležité. O to překvapenější jsem byl, když jsem 2 týdny zpátky se podíval na My Anime List a v sezónních anime seznamech narazil na povědomý plakát a vedle něj druhé nejvyšší hodnocení sezóny. Překvapen jsem si pustil první díl a o hodinu a 3 díly později jsem začal na sčítání psát status o tom, jak moc se mi tenhle seriál líbí. V mnohem si bere inspiraci z Monogatari, Oregairu nebo Melancholie Haruhi Suzumiye, ale už jenom přirovnání k těmhle 3 kouskům by mělo jejich fanoušky upozornit, že Seishun Butayaro nebude jen tak ledajaká série. Když se totiž řekne, že něco kopíruje Sword Art Online nebo kteroukoliv další isekai sérii, máte asi zhruba představu, co čekat. Nerd bez jakékoliv zvláštní minulosti je náhle přesunut do alternativního světa, kde náhle získá nadlidské schopnosti, načiž si při boji se vším zlem na světě pomalu vybuduje vlastní harem, kde bude tsundere, kudere, dvojčata, princezny a spousta dalších stereotypů. Příběh tak ohraný a když na něj občas vzniknou nějaký zajímavý variace, ve výsledku se pořád drží zadaných kolejí, protože ty příběhy jsou většinou určeny nerdům a přesun do alternativního světa, kde se z vás náhle stane borec, je pro spoustu introvertních nerdů splněný sen. Z Oregairu, Monogatari a Haruhi ale není zdaleka tak jednoduchý skopírovat, co je dělá zajímavý. Na první pohled jsou to vlastně stereotypní premisy o harému nebo školních klubech, které se proměňují ve výjimečné díky práci věnované postavám a dialogu mezi nimi, které jsou propracované do takové míry, že je prostě zábava sledovat je dělat naprosto cokoliv a bavit se o čemkoliv, protože v rozhovorech nikdy nechybí hlášky nebo neobvyklý nápady a pohledy na svět. Kdyby je autor chtěl napodobit, musel by nejdřív být tak dobrý v psaní interakcí mezi postavami, že už od začátku budou výrazné a budou tahounem jakéhokoliv příběhu. A takže i kdyby se z anime zhostilo jiné podobného příběhu jako zmiňovaná 3 adaptací, pořád bude schopný stát jako originál právě díky kvalitě postav. Takže i když příběh Seishun Butayaro zní podobně jako Monogatari, s tím, že v každé novele se hlavní hrdina setkává s jinou hrdinkou a postupně s ní řeší nejen její nadpřirozený problém, ale i nějaké to osobní drama, skrz kvalitu scénáře jsou všechny postavy neskutečně sympatické. A už po několika společných scénách mám chuť klidně sledovat sérii jen o vzájemných rozhovorech toho jednoho daného páru. I když Seishun Butayaro není úplně romantická série, chemie mezi hlavním párem je už v prvním díle tak přirozená a příjemná, že by se od ní měly ostatní anime romantiky učit. U romantiky obecně podle mě neexistuje horší klišé, než když autor páruje hlavní 2 postavy jenom proto, že to jsou hlavní postavy. A je mu jedno, že si třeba osobností vůbec nesednou, hlavně že hrdina má k sobě holku. U Seishun Butayaro je ale kvalita rozhovoru na takové úrovni, že jakýkoliv další postup jejich vztahu byl naprosto přirozený a pochopitelný vývoj. Jestli váháte nebo se nechcete pustit do 12-dílné série ještě před jejím koncem, doporučuji si stáhnout alespoň první 3 díly a zkouknout je všechny najednou. Adaptují celou první novelu série a fungují jako fajn celovečerní film s vlastním uzavřeným příběhem, který bude dost možná tím nejlepším, co jste z anime romantiky tenhle rok viděli. Seishun Butayaro je po 2 lehce suchých sezónách, kdy mě zaujalo pár sérií jenom mírně. První anime, které mě skutečně nadchlo. A jestli bude i dál servírovat stejnou kvalitu, jakou to dokázalo v první půlce série, rozhodně se s ním za necelé 2 měsíce uvidíme v top 3 roku.